Já vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás v pořadu o SUD, ve kterém se pomocí tarotu pana Rohlíčka podíváme na tři záležitosti, které třeba v tuto chvíli řešíte, nebo můžete si samozřejmě vybrat jenom jednu záležitost a na tři aspekty té záležitosti můžete to tady sami vlastně přeuspořádat podle svých potřeb. Tři vztahy, tři pracovní nabídky a podobně. A je dobré se to ale stanovit dřív, než začnu, tak možná si můžete to i video na chvilinku zastavit, sepsat si v klidu na papír, co přesně chcete vlastně řešit a pak teprve pustit to video dál, aby to pro vás mělo smysl, abyste v průběhu toho výkladu vlastně neměnili svoji vnitřní objednávku, že pak to už nebude fungovat a budete spíš z té věžby zmatení. Takže tady dostanete určité vhledy z karet a vy je můžete využít ve svůj prospěch, anebo jenom sledujte, co ty karty říkají a nechte oslovovat nějakou svoji vnitřní pravdu a zkuste porovnávat, nakolik vaše vnitřní pravda je odlišná od toho, co sdělují karty. Tak, někdy potřebujeme jenom takový vhled z jiné strany, aby jsme si to svoje mohli třeba i utvrdit nebo přeuspořádat. Tak. Chodí mi tady vyložit na první záležitost. Zdá se, že v této záležitosti se moc nedaří. Nejsou tam dobré předpoklady, protože by se to mělo vyvinout dobře. Ukazuje se tam na takové strádání, a to jak finanční, tak na strádání emocionální, duševní. Není tam vlastně nadějná vyhlídka na to, že by se má situace mohla nějakým způsobem zlepšit. Nebo ta situace, nebo ten vztah, nebo že by ta nabídka byla ta skvělá. Chodíme, že taky záleží hodně na nějakém vnitřním nastavení pro někoho, kdo žije v takovém optimismu a kdo žije v takovém, řekněme, nadbytku. Pro něj tato karta může být nějakým způsobem ohrožující, na druhou stranu pro ty, kteří už třeba dlouho jsou v této situaci, tak možná to berou jenom jako konstatování toho, jak ty věci jsou. Zdá se, že nehledě na tu situaci taková, jaká je, tak půjdete za svým cílem. Ukazuje se na to, že se nebudete zaobírat svými strachy, protože nějaké strachy tam jsou, ale budete se zaměřovat na to, čeho chcete dosáhnout. A stejně tak se nebudete zaměřovat na nějaké nepříznivé, dočasně nepříznivé situace, ale pokusíte se dívat na věc z dlouhodobého hlediska. Takže z dlouhodobého hlediska by se vám možná mohlo podařit ty věci vyřešit. Uvidíme, jak to dopadne. Zdá se, že ano, že z dlouhodobého hlediska tam pak začnou připlouvat určité loďky do přístavu. Začne se pomalinku něco formovat, získávat to nějaký, vlastně získávat drobné finance a podporu, ale časem. Není to tak rychlý vývoj. Pro někoho to může být 3 měsíce, pro někoho 3 roky. Jo, záleží na tom, jak velký projekt nebo jak velkou záležitost řešíte. Co se týká druhé věci, tak tady je vidět mnohem lepší nastavení. Po vztahové stránce je to rozhodně lepší. Není to vydřený na dno jako tady, je to tady o sdílení a to jak smutných, tak veselých věcí. Je to celý vlastně tak nějak pod ochranou, cítím to dobře. Není to nějaká překotná záležitost, prostě se něco tvoří a otázka je, co z toho vznikne. Je vidět, že do toho zasahují ještě vnější vlivy, zasahují do toho formální záležitosti, pokud projekt, tak úřady, pokud firma, tak daně, tak kontroly, pokud vztah, tak řešení legální stránky toho vztahu. Takže něco tady do toho zasahuje a má to vliv na kvalitu toho vztahu a zdá se, že ale
ve výsledku to dojde ke spokojenosti. Je tam spokojenost se svými volbami, spokojenost s tím, jak jsem si ty věci poskládal. A byť tady nevidím příslib třeba vztahu, vidím tady příslib sebelásky. Možná, že je to vyklouznutí ze vztahu, který mi už nevyhovoval. Možná je to rozloučení milenců, kde jeden se rozhodl pro svého právoplatného partnera. Ale je tady ve výsledku sebeláska. Sebeláska moje, sebeláska druhého. Spokojenost a zároveň jsou tady finanční zisky pro toho, kdo něco řeší s úřady, co znamená, může zde dojít k navrácení peněz, může zde dojít k povýšení mi chodí, takže řekněme, tahle stalinka je celkem optimistická, má tah na branku silný a pokud, tak se tady mluví o 8 dnech nebo 8 měsících, v závislosti na tom, na co se zase ptáte. Třetí věc se týká nějaké sebeurčující erotiky, týká se toho, jak vnímáme sami sebe jako sexuální bytost a zároveň tady hraje roli i flirt a vášeň, kterou dávám do něčeho. Koketuju s něčím, koketuju s nějakou zajímavou nabídkou, koketuju s nějakým zajímavým projektem, koketuju se svým kolegou, aby ten pracovní proces byl šťavnatější. Je tam určitá koketérie, ale teď to nemyslím zle, ve smyslu toho, že mi to dodává chuť pracovat dál. Je tady ale nějaká překážka, která tam byla a kterou jsem neviděl a teď přichází ten čas, kdy se mi otevřou oči a já to vlastně uvidím, kdy se budu muset zařídit vlastně podle vnitřní pravdy. Ve výsledku to je ale radost. To znamená, že pokud budu poslouchat svoji intuici, tak se mi podaří dosáhnout toho, co chci. Přinese mi to radost a přinese to radost i druhým. Možná zbytečně tuhletu kartu teď dramatizuji, možná je to o nějakém vašem vnitřním pocitu, který máte a ten vnitřní pocit je o vaší radosti. A možná, že ta radost vlastně této záležitosti rozhoduje. Když se na to podíváme z jiné strany, tak tady dostáváme ještě příběh nějakého vztahu, který byl sice na dně, ale dávají se tady věci do pořádku a klíčem je radostná sexualita. A v dalším řádku tady máme ještě informaci o tom, že ano, jdu za svými cíly, ale ve správnou dobu se tu odhalí ještě nějaké důležité informace. A v třetím řádku tady máme to, že pokud chci cítit lásku sám k sobě, musím na tom zapracovat a ano, už je vidět nějaký výsledek a ano, přináší mi to radost. Ještě mi chodí důležitá tahle linka, tedy, že z mých potíží mě může dostat zákon, který se postaví na mou stranu. A když to vezmu opačně, tak mi tady chodí, že k tomu, abych si vybudoval nějakou pozici, tak potřebuju být víc vstřícný názorům druhých lidí, potřebuji být spravedlivý v rozhodování nebo v posuzování, ale spíš to v rozhodování, být spravedlivý v rozhodování a to mi dá takovou tu správnou jiskru a tohleto mi chodí, že je tady informace pro právníky, pro lékaře, pro takové nějaké osoby, které pracují ve vyšší pozici ve smyslu té hierarchie a že tady bude hodně důležitá podpora lidí v budoucnu a já si nemůžu teď dovolit udělat nějaké chybné rozhodnutí, třeba založené na nějakém mylném úsudku. Musím pečlivě zvažovat a zohledňovat to, co ke mně přichází, kdo za mnou přichází, s čím za mnou přichází. Hodí mi, že nemůžete být kam vítr, tam plášť. Takže hodně
o té vnitřní integritě to bude. Tak jo, já myslím, že takhle to nechám, no a my se uvidíme třeba zítra. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri Bansuri, Machalová Žaneta, Šust Marlén, Šulcová Iveta, Svoroňová Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.